tomto videu si ukážeme, jak vytvořit objednávku práce neboli opravu. Klikneme na vytvořit objednávku práce, zadáme náš problém, například nefunguje vzduchotechnika. Zde vybereme požadavek, takže cenový požadavek znamená, že chceme předtím vytvořit cenovou nabídku a objednávka práce, že se obejdeme bez cenové nabídky, chceme rovnou opravu, což je náš případ nyní. Dáme objednávka práce, ve vybavení musíme vybrat, ve které zařízení se jedná. Tak a my máme rooftop, takže zaklikneme rooftop, automaticky se vloží do předešlého okna. Do komentáře můžeme zapsat dodavateli poznámky, například pokoušeli jsme se restartovat, ale stále nefunguje. Prosím o urychlenou opravu. Zde vpravo zkontrolujete pouze adresáta, ve vašem případě tady bude Optimal, nikoli Supplier CZ. Potvrdíte a žádost práce neboli opravy je odeslána. Vidíte to i zde, kde se vám zaktualizovala položka odeslané požadavky práce. Nyní čekáte na e-mail, který obdržíte od dodavatele a o dalším postupu. Přišel vám e-mail od dodavatele, že opravu přijmul, vrátíte se do kokpitu a vidíte probíhající objednávky. Můžete si je rozkliknout. Dále si rozkliknete číslo objednávky a zde vidíte informace datum zahájení 2.2. V komentářích technik přijede ještě dnes 15.00. Datum ukončení předpokládané 15.30. V případě, že už je práce hotová, můžete zaškrtnout potvrdit hotovou práci. V případě, že ne, dáte zde fajfku, vrátí se vám do původního menu a čekáte, než přijede technik a objednávku vyřídí. Technik přijel, vzduchotechniku opravil a přišel vám další e-mail, že je záležitost uzavřená. Nyní nezbývá nic jiného, než vámi potvrdit hotovou práci. Vrátíte se do kokpitu a vidíte, že vám tady svítí blesk, to znamená, že máte něco udělat. Kliknete na hotové objednávky k potvrzení, rozkliknete si objednávku vzduchotechniky a pokud vše sedí, datum zahájení, vzduchotechnika je opravená, tak dáte potvrdit hotovou objednávku. Jestliže ne, můžete napsat komentář, například technik nepřijel, dáte odmítnout objednávku a vrátí se to zpátky dodavateli. V našem případě vše je hotovo, klikneme na potvrdit hotovou objednávku a rovnou vám ukážu, nemůžete zde zadat, protože jsme dali datum ukončení dřív než je, to znamená, musíme posunout čas 14 až 14.30 a nyní budeme moci potvrdit hotovou objednávku. Tak. Práce je vyřízená, oprava je hotová, vám zde nic nesvítí, vzduchotechnika funguje.